Vážené legendy, vážení hosté, dovolte mi vás přivítat v tomto letním kině na našem jedinečném stadionu Juliska. Takže já vám ten film, ještě než ho uvidíte, hned ukážu, jak vypadá. Kéž by tady krásná tribuna na našem stadionu byla vždycky tak, aspoň tak plná, jako je dnes, když jste vy ten sledující film navštívil. Že nikdy nepil pivo. Jestli zaživo vypil půl sklenky piva, bylo to hodně. Nikdy mi nenapadlo, že by jsem mohl hrát za nějaký jiný tým. Zrovna tak asi jako mýho otce. Ovšem král je jenom jeden. Mně už zbývá pouze dodat, abyste si užili tento film.